Tak pojďme na dalšího účinkujícího, nebo teda na další účinkující, a to už bude dívka a ta se jmenuje Lucie Sochorová. Lucinka nám taky prozradí, kolik je jí roků, veď? 6. 6 roků. A co takhle nejradši děláš, když přijdeš domů ze školy? Kreslím. Kreslíš, ty ráda maluješ. Čím bys si chtěla jednou být, až budeš velká? To je jedno. Třeba malířkou, ne? To ještě nevíš, ono to ještě daleko, veď, ještě do školy. Takže taky půjdeš teď do školy už, jo? V září, příští rok, jo? Příští rok to bude fantastický, tady bude takových zpěváků. Mě ta školka opravdu překvapila, že zpívají solově, na mnohých místech zpívají ve skupince, že jo? Tak a teď už nám, Lucinko, prozraď, co to bude, jaká písnička? Voda, Voděnka. Voda, Voděnka. Až takovouhle písničku si vybírají děti z MŠ Stráž. Lucinka, Lucie, skoro jako Lucie Bílá, že?